Zdravím všechny, vítám vás u druhého dílu o task managementu. Bavíme se o task managementu neboli správě úkolů na cloudové Jiře. A minule jsme si ukázali, jak jednoduše na pár kliknutí můžeme vytvořit projekt, co nám všechno v tomto projektu Jira nabízí, aniž bychom museli něco upravovat, ale to nám nestačí. A v tomto videu si povíme něco o komponentách, co to jsou komponenty na projektu, podíváme se na úpravu workflow, přidáme si nějaký stav, nebudeme zatím nějak jinak upravovat, jen si přidáme status do workflow, podíváme se, jak se upravují obrazovky, přidáme si nějaká vlastní pole, podíváme se na time tracking, to znamená, že na úkolu budeme už chtít třeba udělat i odhad časový, budeme chtít logovat, a budeme se chtít dívat na nějaké statistiky nebo reporty ohledně versus odpracovaná práce ohledně odpracovaná práce ku odhadované práci. Podíváme se na automatizaci nějakou na projektu a podíváme se na standardní reporty nebo reporty, které nám nabízí na projektu standardně Jira. Tak, ještě než začneme, občas vám řeknu takový hint nebo takovou maličkost, kterou je ale dobré vidět. Když se podíváte, kliknete tady nahoře na Jira Software nebo Jira Core, podle toho, jakou máte verzi Jiry, tak teďka jsme se dostali nebo homepage se jeví jako projekty, nebo máme homepage jako projekty, seznam projektů, do kterých máte práva. Když si všimnete, tady vlevo ještě před projekty je Your Work. To v serverové verzi nenajdete, ale to nás nezajímá. A je to vlastně nějaká plocha, kde máte projekty, na které máte právo a vidíte Recent Projects. Potom zde, když si jdete níž, tak máte záložku Worked on, to znamená, na čem jste se nějakým způsobem podíleli nebo na čem jste pracovali, na jaké projekty nebo na jaké tikety jste se dívali, view, jaké jsou přiřazeny vám, to znamená, kde jste jako řešitel, a start můžete tikety nebo projekty si hvězdičkovat, tak tady byste viděli ty start. Proč o tom mluvím? Je to taková přehledová obrazovka, která v Jiře Cloud je. Když si tady vpravo nahoře kliknete na 3 tečky, tak můžete přepnout tuto obrazovku jako switch this page to your homepage, to znamená, můžete nastavit jako homepage tuto obrazovku. Takže když na to klikneme a potom vlevo nahoře najdete jako kdyby na tu Jira Software nebo Jira Core, tak už se vám objeví tady tato vaše obrazovka jako homepage. Takže vy můžete si tuto obrazovku takovou přehledovou nastavit jako homepage. Pokud nechcete, tak zpátky přepneme na homepage jako projekty, protože Atlassian podporuje tady tu stránku Your Work, je to novinka oproti serveru, tak se vás zeptá, proč chcete jako přepnout zpátky, proč se vám to jako nelíbí. Takže je to na vás, co si vyberete, buď to můžete tu přehledovou, nebo můžete mít jako homepage projekty. Tak. Teďka přejdeme k tématu komponenty. Je to trošičku opomíjená věc, která na Jiře existuje. Půjdeme zase do našeho projektu správa projektů. Musíme být samozřejmě administrátoři. Skočíme do Project Settings a v menu je to pod verzema, o těch si taky povykládáme, nás teď nezajímá, tak je záložka, odkaz komponenty. Vidíte, že tady nemám zatím v tom našem příkladovém projektu žádnou komponentu vytvořenou, tak si ji vytvoříme. Ale co to vlastně komponenta je? Komponenty jsou celky nebo nějaké kategorie v tom daném projektu, do kterých můžete ještě podrozdělit jednotlivé issues. Takže my budeme mít úkoly v projektu správa úkolů, ale dejme tomu, že si ještě, to si teď ukážeme, jako komponenty vytvoříme oddělení a na ticket potom přidáme
ještě tyto komponenty, že budeme u založeného úkolu, pokud budeme znát, vybírat i oddělení. Ta komponenta, to může být klidně tým, to může být jakékoliv další členění těch ticketů v tom projektu, respektive v našem případě úkolů v té správě projektu. Má to jisté parametry, které nastavíme, za chvilku si ukážeme, ale veškerá schémata, permission schémata, notifikační schémata, podobně se nedají nastavit různá pro různé komponenty na projektu. Ty prostě přebírají, všechny komponenty mají stejná nastavení. Tak, vytvoříme si komponentu například HR, že oddělení HR. A co vy můžete každé té komponentě, tak říct, kdo je komponent lead. Tak a potom jste schopni nastavit default assignýho. A vy můžete právě nastavit default assignýho jako unassigned, jasně, jako projektovýho lída celého projektu, to jsme si ukazovali i minule, nebo co je nastaveno na projektu, já to za chvilku ukážu, a nebo právě můžete nastavit komponent lída zde. To za chvilku vysvětlím ještě trošku víc. Uděláme si druhou komponentu interní IT. Tak. Tady si nastavíme komponent lída Martina Testera a dáme project default assignee. Tak. Když se podíváme na detail projektu, tak vidíme, že jsme nastavili project leada celého projektu, default assignee celého projektu je unassigned. Potom jednotlivým těm komponentám my buď můžeme nastavujeme teda komponent leada a jako defaultního assigneeho můžeme nastavit nastavení toho projektu, projektové nastavení, nebo nastavení tady té jednotlivé komponenty. Jinými slovy, já když řeknu, že project lead interního IT je někdo, project lead HR komponenty je někdo jiný a řeknu, aby u nově vzniklých ticketů, kterým nastavím komponentu třeba HR nebo interní IT, tak aby se jako defaultní assignee vzal komponent lead, tak se mě u těch ticketů, které já vytvořím pod těmi danými komponentami, nasetuje ten assignee podle té konfigurace, kterou jsem řekl, že unassigned, nebo podle konfigurace na projektu, nebo podle konfigurace té komponenty. Proč je to třeba dobré? Protože právě dejme tomu, že zakládáme úkoly, jednou ten úkol padne na oddělení HR, jednou ten úkol padne na interní IT, nebo si tady můžete představit nejenom oddělení, ale jakékoliv jiné další členění. A za každé to oddělení, nebo za každou tu komponentu, za zpracování těch úkolů je zodpovědná jiná osoba, kterou já můžu setovat jako defaultního assigneeho. Jím pak dojde notifikace, a když je to HR, je to jiná osoba, která je tam nastavena defaultně jako assignee. Když je to interní IT, je tam nastavena zase jiná osoba jako assignee. A už si to můžou dále dle těch komponent dělit tu práci nebo dále zpracovávat. Takže komponenta na projektu nebo komponenty na projektu jsou další logická členění nebo nějaké kategorie, do kterých se dají, nebo podle kterých se dají ještě ty tikety, v našem případě úkoly, dále členit. Tak, zkusíme si něco vytvořit. Tak, podíváme se na ticket a ejhle, zjistíme, že tady vůbec žádnou komponentu nevidíme. Tak, i když jsme tady vytvořili nějaké komponenty, my musíme přidat políčko Components na create obrazovku toho tiketu. V tomto videu ještě budeme hovořit podrobněji o tom, jak se pracuje s obrazovkami a jak se pracuje s poli na úkolu, ale teďka to narychlo uděláme pro ukázku. Skočíme do Screens, nastavení projektu. Tak, máme pro Create Issue máme tuhle obrazovku, Task Management Create Issue Screen. Ťukneme na ní.
Tady máme seznam polí a vybereme, že přidáme pole komponenta, necháme to chvílečku běžet, možná refreshem nemáme. A ještě změním pořadí, abych rád tu komponentu měl asi i pod issue typem. Je to tohleto jedno. Teďka jenom pro tu ukázku. Tak, co jsme teďka udělali? Na create obrazovku pro ten daný issue type, což je v našem případě task, tak jsme přidali i subtask, tak jsme přidali další pole komponenta, které to pole nám bude nabízet hodnoty komponent, které jsme nasetovali v tom projektu. Tak, já se vrátím. Nemuseli bychom se vracet, ale vrátíme se. Tak, zkusíme vytvořit nový úkol. Máme úkol na HR a vidíme už nabídce komponentu. Vybereme na HR, já tam mám ty úkoly 2. Takže vybrali jsme komponentu. Jak můžete vidět, tak ticket může patřit do více komponent, takže se to dá kombinovat. Já tam vyberu jenom to HR. Nic tam psát nebudeme, teď je to opravdu jenom pro ukázku té komponenty. Založíme. Tak, založíme ještě jeden na HR. Vybereme, teď jsem si to dal nahoru. Vybereme komponentu HR. Tak. Založíme ještě interní IT. Tomu děláme jenom jeden. Dáme komponentu interní. Tak, createme. A ještě si vytvoříme jeden ticket bez komponenty. Smažeme komponentu a vytvoříme. Jo. Tak. Když si to refreshneme, tedy jsme v záložce komponent, tak tady už se můžeme se podívat, že už se nám zde objevily v tom přehledu i issues, které pod tu danou komponentu spadají. A když klikneme na tu komponentu, anebo na issues v té komponentě, tak se nám zobrazí pouze ty tikety, v našem případě úkoly, které patří pod tu danou komponentu. Není v tom žádná atomová věda, prostě vás to odkáže na filtr, kde je komponenta interní IT nebo žádná. Prostě je to normální políčko, které jste zase přidali na ten ticket. Proč je ale důležité tady pro ten projekt, nebo může být důležité tady pro ten projekt, když se tady vrátíme zpátky do na back to project, prostě na summary projektu a půjdeme do statistik. Necháme to chvílečku. Tak, přejdeme do statistik. Tak prostě ta komponenta je pro ten projekt již tak významný objekt, když se tady podíváte, tak on už automaticky ten projekt v té cloudové džiře, nebo i to funguje i v serverové, tak už nám dělí třeba nespracované nebo nevyřešené úkoly na základě té komponenty. Takže když bych zašel trošku do jako teorie toho projektu nebo objektů na projektu, tak my máme projekt, pod projektem jsou komponenty, můžou být teda i verze, ale to je trošku bokem, takže máme objekt projekt, pod objektem projekt je komponenta, a pod komponentou jsou issues. Komponenty můžeme využívat, nemusíme využívat. Potom se to může použít v nějakých dalších reportech, ale co je prostě super, tak se nám tam nastavuje ten default assignee. Ještě se tady podíváme na jednu věc. Tak. Tak, tady když se podíváte u toho interního, u té komponenty jsem měl nastaveno, že má být unassigned, nebo dle projektu, už si teď přesně nepamatuju, tak mám unassigned u interního a u úkolů, které mají komponentu HR, tak se mi už automaticky nastavil assignee jako Petr Kučera, že on ví, že to má dále zpracovávat. Takže zakončíme komponenty, dá se to použít
Potom si ukážeme v dalších videích na příkladech prostě reálných v praxi. Opravdu se to dá využít ty komponenty na hodně zajímavé věci, protože ty komponenty třeba můžou být technologie, systémy. Pak jste schopni skrz více projektů, když ty komponenty máte stejné, filtrovat. Třeba máme projekt Jira, dejme tomu, projekt, to je jedno úplně, interní IT, helpdesk, budou mít stejné komponenty a vy jste potom schopni vytahovat tikety ze všech nebo ze stejných komponent na různých projektech a dělat různé reporty. Prostě když se to trošku vymyslí, potom ten návrh a ta architektura toho řešení, tak se dají ty komponenty dobře využít na různé věci. Ale teďka pro ty naše úkoly nebo pro tu naši ukázku nám stačí vědět, že projekt se dá ještě členit na komponenty. Jednotlivým komponentům se dají přiřazovat lidi a defaultní assigní, ale veškerá nastavení, to znamená permission schémata, notifikační schémata a tak dále, se nedají udělat speciálně pro každou komponentu zvlášť, přebírají nastavení toho projektu. Stejně tak, kdo může createovat issue a tak dále, prostě nastavení to přebírá projektové. Tak. To by byly komponenty. Vrátíme se tady na náš board tomto projektu. A stalo se vám určitě, nebo když se vám to nestalo, tak se vám to stane, že někdo jako za administrátorama nebo návrhářem toho projektu dojde, nebo i vy sami, a řekne, dívej, tady prostě na boardu my vidíme jenom stav to do done. Mě to vůbec nic neříká, protože ono to visí 2 dny bez stavu to do, pak to rychle někdo přehodí do done. Já bych se jako potřeboval podívat na nějaký i mezistavy, nebo teďka z toho done bych to rád vrátil, nebo před stavem done by to mělo projít nějakou kontrolou nebo něčím. Prostě 2 stavy toho úkolu mě neuspokojují. Je potřeba tam přidat nějaké další stavy. Tak, další stavy, kterými potřebujete nebo chcete, aby vám procházel ten úkol, ten ticket, v našem případě úkol, tak se řídí přes workflow. Takže jdeme do Project Settings, zase musíte mít samozřejmě administrátorská oprávnění. Tady kliknete na Workflows a poté uvidíte seznam pro jednotlivé issue typy, jaká workflows jsou použita. Poté, co ještě tady ukončíme 3. díl tady toho task managementu, znamená rychlé práce s Jirou, tak potom budou následovat díly, půjdeme do hloubky do nastavení těch projektů. Takže já vám potom vysvětlím, co jsou workflow schémata, jak se to páruje, nebo jak se někdo sazí workflow, jak se to páruje na issue typy. Všechno vysvětlíme. Teďka berte jako fakt, že když vlezete do nastavení projektu do workflows, tak zde uvidíte seznam issue typů a použitých workflows pro daný issue type. Pro našem případě je to pouze task, nebo teda subtask. My máme workflow pro subtask a pro task stejný a takhle to necháme pro ty naše příklady. Tak, kliknete na Edit. A uděláme si úplně jednoduchou věc. Vidíme tady tasky. Zase proberu to víc v dalších videích. Můžete si přepínat na textové zobrazení, editace toho workflow. My si tady necháme diagram, zobrazení. Tak. A řekneme si, ale já bych tam potřeboval přidat status. A teď ta Jira vám nabídne již z vyrobených statusů, které na té Jiře existují. Budu o tom zase vykládat podrobně, teď přidáme prostě pouze existující statusy, nebudeme si vytvářet vlastní. Dáme tam status in progress, tak přidáme ho. On nám bude viset takhle bokem. My jednoduchým způsobem tady z create, drag and drop, té šipečky řekneme ls, tak jsem nechytl, s createu, já chci, aby mě to šlo teď jsem to hezky svetl, samozřejmě z createu chci, aby to šlo do to do. Se jenom trošku posunout rozlišení stavby, ale z to do bych byl rád, aby to šlo do in progress. Tak, vidíme
že tady u té šipky máme napsané done. To, co je tady u té šipky, tak je vlastně to, co vidíte na detailu toho tiketu, jako na co musíte kliknout, jako kdyby na ten buttonek, aby vám to přešlo do toho dalšího stavu. To znamená, že na tiketu vy vidíte, že úkol je ve stavu to do a musíte kliknout na done, aby vám to v našem případě teďka prošlo na in progress. Tak, to my nechceme, proto tady klikneme na edit a done změníme na start work. Screen zatím nebudeme nastavovat nic, prostě opravdu si tam přidáme jenom sejmneme. Teďka ukážeme potom na tom úkolu, když se budeme chtít dostat ze stavu to do do in progress, tak to bude přes tlačítko start work. Tak, z in progress, se ještě podíváme, jaké tady máme stavy, jestli tady máme něco, tak to si pak ukážeme, že si přidáme svůj vlastní. Tak. A nebo přidáme hned. Já bych ještě rád, protože budeme ukazovat další nějaké pomůcky, aby potom z in progress to prošlo nějakým schvalováním, teprve než to půjde do done. Takže já si dám tady approving. Budeme to mít jako new status. Dáme to do kategorie in progress. Tak, on nám tady zase bude viset. Já si natáhnu trošku někdy na to uchopení, natáhnu si šipečku a řeknu ze stavu in progress do approving, dáme to tu approval, tak a ze stavu approving do done dáme done, to můžeme nechat, jasně, tak dáme taky done. Ale z approvingu já to můžu vrátit do in progressu a označím to to work, takže se mi to nějakým způsobem nebude líbit, vrátím to to work. Tak, úplně jednoduše, teďka nebudeme na těch akcích, tady jste si všimli, že jsou nějaký properties, triggers, conditions, validators, post functions, to teďka nebudeme řešit. Prostě přidali jsme si tyto dva stavy, nakreslili jsme si mezi nimi přechody, to znamená čtvereček je stav toho tiketu, v našem případě úkolu, šipečka je přechod a v podstatě to, co je tady nakresleno na té šipečce, na tranzici, správně říkáme, tak je to, co se vám tam objeví na tom tiketu, že máte zmačknout, aby to přešlo do toho dalšího stavu. Ukážeme si. Tak, musíme to publishnout, ten draft. Si backup copy, nechceme, děláme si jenom takové pokusy, teď hrajeme si. Tak, vrátíme se do projektu, vrátíme se na board a na boardu se můžete podívat, se nám už zobrazily ty další stavy, který jsme si tam chtěli přidat. Takže my jsme nyní přidali stavy, kterýma musí nebo může ten úkol procházet. To znamená, že studu, jo, tady si může, aby vám to dávalo logiku, tak si tady můžete přehazovat jako kdyby ty sloupečky, že jo, jejich pořadí, takže aby to mělo trošku logiku, tak by to mohlo jít takhle. Když se podíváte, rozklikneme si jeden ticket nebo jeden úkol, tak, a to je, o čem jsem mluvil. Za prvé, když se podíváte tady na View Workflow, chci ukázat, tak vidíte, že ze stavu to do, možná ten reopen jsme tady mohli dát do in progress, nebudeme to teďka řešit, prostě takhle jsme si to workflow navrhli, nechme ho takhle. Z to do můžeme jít jenom do in progress, jo, nikam jinam. Tak, se vrátíme. Když se podíváte tady, drag and drop, to to do můžete dát ze zelenáto do in progress, ale už vám to nedovolí dát do approving nebo do done. Prostě to nejde. To workflow to neumožňuje, takže jedině, kam vy můžete posunout ticket to do, je do in progress. Že vy si řeknete. A tady na tomhle bych měl začít pracovat. Pošoupnu si to do in progress. Vidím, že to mám v in progress. Až to jako kdyby udělám, pošoupnu to dál na approving. A zase z toho approve to můžu hodit do in progress, do done, do to do ne. A já řeknu, hele, špatně udělaný, ještě ti to tady vracím. Tak.
Znova si rozklikneme ten detail. Tak a to je přesně, co jsem ukazoval. Takže my jsme nyní ve stavu in progress. Další ten stav šipečka je approving, znamená schvalování. A to approval je ten název, co tam byl u té šipečky. To je název transakce. Takže máme stav, chceme ticket úkol posunout do druhého stavu a děláme to pomocí transakce, která se jmenuje to approval, znamená pošli ke schvalování. Takže tímto jednoduchým způsobem, samozřejmě si o těch workflow povykládáme víc a víc, ale tímhle jednoduchým způsobem narychlo můžeme přidat další stavy do workflow jakéhokoliv typu požadavku nebo tiketu. V našem případě tedy jsme si přidali pár stavů na úkoly a jak už jsem říkal, pak to workflow je složitější. Jsou tam podmínky, za jakých se to děje, jsou tam nějaké postfunkce a tak dále, ale takhle rychle si můžeme tohleto vytvořit. A pak samozřejmě ty nové stavy můžeme použít ve filtrech, to znamená, že já když budu nějaký approval schvalovatel obecně, anebo to na mě bude assignováno, abych to schválil, tak podíváme se do Advanced Search na filtry a já řeknu, takže v projektu správa úkoly, ve statusu approving a ještě všechno, co je assignované na mě. To znamená tikety, které já mám schválit. Vidím, že jsou žádné, takže tak já si tam jedu zpátky. Board. Tak, já tady ten posunu do approving, podívám se na detail, přeassignuju si to na sebe teďka pro tu ukázku, refreshnu si to a už tady vidím, aha, měl bych schválit nebo zamítnout tento úkol. Pokud vím hned, o co se jedná, kliknu na 3 tečky, můžu to poslat už rovnou do toho stavu, že to work nebo do done. Už můžu přímo odsud. A nebo si to rozkliknu, půjdu na detail, podívám se, o co jde, okomentuju to, nelíbí se mi to, vrátím to zase k práci. Tak tady už se mi to automaticky refreshlo, vrátil jsem to práci. Já kdybych se vrátil tady na ten svůj filtr, že nemám asi uložený, tak už nemám co ke schválení. Takže potom jsem schopný třeba vyrobit dashboard pro schvalovatele. Toto je opět, berte to jako úplně jednoduché nastavení workflow. Budeme práci na Jiře zesložiťovat, budu vám ukazovat složitější příklady, jak to celé napasovat dohromady, abyste se toho nebáli a hlavně měli přehled o tom, jak tu Jiru co nejvíce využít. Takže tohle to bylo přidání stavu do workflow. Úprava workflow. Nyní si ukážeme, jak jednoduše, teoreticky jednoduše, můžeme přidávat nová pole na obrazovky k tomu danému úkolu. Protože určitě jste si všimli, že po zadání po create jsou zde jiná pole, nebo mohou být jiná pole než ve view toho tiketu, že ta další část bude o tom, zase nepůjdeme zcela do podrobna, jak si můžeme nastavit, co vlastně na tom tiketu vidíme, zkusíme si přidat 2-3 vlastní pole. Jde mě jenom o to, abyste viděli, že je tady ta možnost ovládat si i jaká pole budou zobrazena při createu toho úkolu, nebo při editu, nebo při view toho úkolu. Znamená, můžete i tohleto konfigurovat. Pak vám ukážu ještě jednu věc. Takže základem všeho jsou nadefinovaná pole v obrazovkách a nadefinované obrazovky. Zase v dalších videích tohleto probereme podrobně, ale nyní berte na vědomí nebo vemte fakt, když na Project Settings a skočíte do Screens vlevo, tak vidíte, že aniž bychom to rozebírali více,
každému issue typeu je přidělen nějaký screen schém, znamená nějaké obrazovkové schéma. To obrazovkové schéma pro dané issue typy potom dále má v evidenci nebo jsou nakonfigurovány obrazovky pro edit, pro view a pro create. V našem případě obrazovka pro edit a pro view je stejná, pro create je jiná. Takže teď bez dalšího vysvětlování berte jako fakt, že pro každý issue type, který najdete v projektu, jsou vydefinovány obrazovky. Pro create, edit a view mohou být stejné a když si rozklikneme definici obrazovky pro create a definici obrazovky pro view nebo edit v našem případě, tak zde vidíme jednoduché schéma záložek a jednoduché schéma fieldu. Dole vždycky pod těmi fieldy vidíme select field, kde Jira nám dá na výběr z již vytvořených polí, které má v konfiguraci, které si můžeme přidat na tu danou obrazovku. Takže už jsme viděli, že jsem tam přidával komponentu. Teďka úplně, pak teda přidáme, dobře, přeskočím, my si tam teď přidáme time tracking. Na create issue si přidáme time tracking, to ukážu dál, je vlastně odhad práce toho úkolu, čas, který zbývá. Takže přidáme time tracking, překlikneme na obrazovku pro edit a view úkolu, tam budeme chtít také vidět tam time tracking. Tak, to je základní nastavení, které musíte udělat. To znamená, musíte jít do obrazovek, které jsou nakonfigurovány pro daný issue type pomocí schématu propojeno s tím vaším projektem. To vás teď nezajímá, jak je to přesně děláno. Jednoduše tady v Project Settings kliknete na screen, podíváte se, je nějaká obrazovka nakonfigurována pro Create Issue, nějaká obrazovka je pro Edit Issue, nějaká obrazovka je pro View Issue. To, když rozkliknete, tak se vám zobrazí schéma s políčky a vy tady z již hotových políček můžete přidávat. Já jsem jak na Create, tak na Edit a View přidal Time Tracking políčko, o kterém budeme ještě mluvit v dalším. A teďka, když dám Create úkolu v tom našem projektu, tak vidíme, že mi tady oproti tomu předchozímu přibylo Original Estimate a Remaining Estimate. Takže založíme úkol s časovým odhadem. Komponentu nebudeme nastavovat, due date taky ne, a já řeknu, že odhad pro tenhle úkol je 6 hodin a zbývá nám ještě 6 hodin. To se setuje automaticky, teď o tom nebudu mluvit, ukážeme dál. Tak a když si kliknu na view toho tiketu, tak tady vpravo vidím Original Estimate, 6 hodin přibylo mě pole, mám tady potom nějaký time tracking, kdybych ještě logoval, to si potom ukážeme, ale prostě na Createu mě přibylo políčko, abych mohl zapisovat odhad, a potom na View mě taky přibylo políčko, abych zapisoval odhad. Tak, to je z nabízených fieldů. Představme si, že jste na projektu, abyste věděli, jak se tam dostat, a chtěli byste tam dostat nějaké svoje vlastní políčko. Já potom pro další nějakou ukázku teďka si tam zkusíme dát svoje vlastní pole. Tak, tady vpravo nahoře kliknete na ozubený kolečko, kliknete na Issues, já si to otevřu v novém okně, a pod záložkou Issues, prostě pod tématem Issues se dostanete na Fields a dostanete se na Custom Fields. Teď se nedívejte na to Fields Configuration, na Configuration Scheme, to teď nechme. Klikněte na Custom Fields a zobrazí se vám seznam všech
polí, která jsou v Jiře vytvořená, která jsou k použití. Ta pole můžou být vytvořena vámi, nebo vytvořená Jirou, nebo vytvořena nějakými addony. Tady pak vidíte pole, když si vymažete, je to v nějakém košíčku. Teďka nechme tak, jak je. Tak, vpravo nahoře máte Create Custom Field. Kliknete a Jira vám nabízí z celé řady typů polí. My si teďka najdeme pole, nebo pro nějaké moje, to jenom takhle projedeme, a asi to uděláme jako radio button. Tak já si beru radio button, nebo typ pole radio button a dám, uvidíme za chvilku proč, osobní úkol, options dáme ano, ne a vytvoříme. Takže já jsem nyní vytvořil pole, osobní úkol, on potom ta Jira mě rovnou nabídne, do jakých obrazovek si přeji to pole přidat. My to uděláme trošku jinak, takže já nevyberu žádnou a dám cancel. Teď si ho vyhledáme. Tak, já ho jenom tady edituju, protože bývá zvykem první písmenko dát velkým a to jsem neudělal. Takže edituju. Další nastavení zase necháme být na separátní video. Takže já jsem si vytvořil custom uživatelské pole osobní úkol typu radio buttons. Je v jednom kontextu, zase teď nás nezajímá, ten kontext je configuration scheme. Budeme probírat podrobněji časem. Tak, ještě si vytvoříme pole systém, takže zase create custom field, pardon, tady je typ to bude select list single choice, tak bude to systém. Pokud vás zajímá, proč si zrovna tato pole, tady dáme jenom nějaké hodnoty, Jira, Confluence, nevím, Teams, to je opravdu úplně jedno, Salesforce. Tak, a proč zrovna tohle pole systém? Protože budeme nějak navazovat a dál bude nějaká potom ukázka automatizace a tak dále, kde já třeba tady tohle budu chtít ukázat, ale je to prostě teď pro vás na ukázku, že můžu vytvořit nějaké další pole, které si prostě umístíme na ten ticket. Tak, vytvoříme a ještě si vytvoříme poslední políčko a to je informace pro schvalovatele. To bude multitext. Tak, zase řekneme, že nyní si nechceme přidávat, ať to máme pod rukama. Create custom field. Chvílečku vydržíme, anebo jsem neklikl dobře. Dáme text field multiline a informace pro schvalovatele create. Takže vytvořili jsme nyní 3 pole, zatím jsme nepřidali na žádnou obrazovku. Tak, zavřeme. Jsme v našem projektu, zase půjdeme do Project Settings. Tak, půjdeme tady na Screens, na obrazovky. Do dalších okýnek si rozklikneme Create Issue Screen, View a Edit. Tak, na Create já budu chtít přidat. Tak, nebudu chtít přidat systém. Takže na Create pro ten náš další ukázku nebudeme přidávat žádné z těchto polí, osobní úkol, systém, ani informace pro schvalovatele nebudeme přidávat na Create. To jsme ale viděli, že se dá přidat, time tracking a komponenta, ale dáme si to na Edit a View. Tady v tomto případě ještě ta ukázka, chtělo by to tady roztrhnout ještě zvlášť separátně obrazovku pro edit toho tiketu a pro view toho tiketu nebudeme teďka dělat, je to zase jenom na ukázku. Přidáme
informace pro schvalovatele a přidáme systém. Informace pro schvalovatele necháme až na konci a ještě jsme tam měli osobní úkol. Tak, ono nám to potom v té ukázce nebude úplně dávat smysl, proč ty informace pro schvalovatele máme i na edit obrazovce, ale nyní teďka pro tu ukázku takhle stačí. Tak. Co je relativně novinka, tak je potom ještě nějaké chování těch políček na view a edit screeně. Budeme vykládat ještě podrobněji, ale ukážu. V nastavení projektu, když půjdeme na Issue Layout, tak vidíme, že nám to nabízí pro task a subtask Edit Layout. Tak a my můžeme ještě těm políčkům, který jsme si nadefinovali na těch View a Edit obrazovkách, můžeme vidět, protože to máme tu obrazovku stejnou, jak pro View, tak Edit, nadefinovat nějaké chování. Já si tady ještě rozkliknu v bočním okně, aby jsme to viděli. Rozkliknu si nějaký úkol. Tak, třeba tento. Tak. Překliknu, vidíte, že trošku podobná podobnost, ale tak. Description fields. Zde automaticky, kromě summary, se mně přidají všechna pole typu text nebo typu multiline text. Automaticky přidá ta Jira. Takže vidíte, že v té levé části pod tím meníčkem pod summary, o kterém jsme se bavili minule, tak se mi automaticky přidalo informace pro schvalovatele. A description tam mám. To tam bývá. Takže všechna pole, která jsou typu text nebo multiline text, tak se sem automaticky přidají. Je možné, že ještě jiné, ale tyhle se mi prostě semka strkají doleva. Tak. Potom, když se podíváte, tak je takzvaná oblast Context Fields a sem se mně přidal ten systém, sem se mně přidal ten osobní úkol a na view toho tiketu Context Fields jsou tady vpravo. Tak jsme si také říkali minule, že nějaký assign, reporter, due date, priority, systém, osobní úkol. A teď, jakou my máme možnost? Když se podíváte, tak ten systém nemá žádnou hodnotu none a přesto je vidět. Osobní úkol nemá žádnou hodnotu none a přesto je vidět. Já můžu tady v tom layoutu říct, protože tady mám sekci hide when empty a já řeknu, strč mě drag and drop, zase je to, systém a osobní úkol do hide when empty, to znamená, pakliže jsou prázdné, tak mě ty políčka neukazuje. A když si klikneme na detail, tak vidíte, nebo to chce refreshnout, zkusíme. Nesavil jsem, pardon, save changes. Něco je potřeba někdy savenout a něco ne, takže savil jsem si save changes. A vidíte, že na první pohled se mě skryl ten systém a to pole osobní úkol. Samozřejmě, že ta Jira vám ty políčka jako neschová. Když si tady potom kliknete na show more fields, tak samozřejmě ty pole uvidíte. Ale na první pohled ten layout vám dovoluje nastavit to, která pole nemají být vidět, když jsou prázdná. Když bych to udělal obráceně a řekl, hele, i když ta políčka budou prázdná, tak prostě osobní úkol mě ukáže vždycky. Tak zase, když to savenu a dám tady znova otevřu, tak vidíte, že osobní úkol, i když je prázdný, tak ho mám jako none, ale mám ho prostě viditelný. Takže tady tím layoutem jsem schopný. Stejně tak description, teda to můžu do hide field, to ukážu za chvilku. Takže, co jsem schopný ještě v rámci toho layoutu? V rámci toho layoutu jsem schopný nastavovat context field,
Z context fieldů, které se na detailu tiketu zobrazují tady vpravo, tak jsem schopný vybírat ty, které se mají vždycky ukazovat, anebo které se mají ukazovat pouze, nejsou-li prázdné. To mám tu možnost. Do descriptions fields, které jsou tady na té levé straně, tak se mi automaticky přidají fieldy typu text a multiline text. Co ještě můžu udělat pro každé políčko, tak je, tady vidíte tu oblast vpravo, drag and drop, přetáhnout libovolné pole a já z něho udělám hidden pole. To znamená, i když je to pole prázdné nebo není prázdné, tak mi prostě na tom tiketu neukazuje. Takže znova, asi jsem nesavil, pořád tady zapomínám, takže znova půjdeme na detail. Tak, vy vidíte, že mi tady z těch show 4 more fields, najednou mám 3 a informace pro schvalovatele systém a time tracking mi to tady prostě neukazuje. Možná time tracking je výjimka, tu to ukazuje, ale systém a informace pro schvalovatele mě to schovalo. Ten time tracking, ten original estimate je takový specifický, ale ukážu ještě jednou. Nyní mám, že osobní úkol se má ukazovat pouze, když není prázdný, takže vidíme, že se mě osobní úkol neukazuje v tom kontextu. Když rozkliknu, tak je none, tak se mě ukazuje. Tak a teď já řeknu, osobní úkol jako hide neukazují nikdy. Já zase jsem nesavil, zapomínám na to. Tak a vidíme, že osobní úkol tady už prostě nemám. Takže, co je důležité teď, co jsem tím chtěl říct? Vy jste schopni si vyrábět vlastní políčka. Já to tady hodím. Tady jsem, já to navrátím zpátky. To chceme vidět vždycky. A systém a osobní úkoly, jenom když ne. Tak. Vy jste schopni definovat pro daný issue type, v našem případě úkol pro daný projekt, obrazovku pro create, obrazovku pro view a obrazovku pro edit. Větší podrobnosti uděláme v jiném videu, podrobněji. Každé té obrazovce jste schopni definovat pole, která se mají zobrazit. Jste schopni vytvářet vlastní pole, která tam jste schopni zobrazovat. A potom ještě v tady nastavení projektu v issue layout jste schopni ještě definovat pro view a edit, která ta pole se mají schovávat, ty se mi ukážou tady v tom show 2 more fields, která tady ta pole se mají schovávat, když jsou prázdná, která ta pole, jsou context field, to je tady vpravo, se mají ukazovat vždycky, i když nejsou prázdná. Potom description fields, tady do té levé části, se mě vždy automaticky strčí pole typu text a multiline text. A pro všechny ty části, ať už vždy viditelná jenom když nejsou none, nebo tady pro tu hlavní část, pro ta description fields, tady to levo, tak jste schopni libovolné pole vzít a jako kdyby drag and drop ho strčit tady doprava, když to řeknu takhle, a vy říkáte, že je to skryté pole na tom tiketu. Že to pole na tom tiketu existuje, ale je schováno. Tak. Potom, když se podíváte ještě, tak drag and drop můžete i měnit pořadí. To je taková maličkost, že pokud já budu chtít tady vidět assignýho nad reportérem, tak mě to respektuje i to pořadí, prostě assignee je nad reportérem. Jsem to změnil. Změním to zpátky, reportéra dám nad assignee, save new changes. Tak mám reportéra nad assignee, on se tomu musí dát chvilička. Tak, co vy ještě jako poslední možnost tady máte, nebo 2 ještě možnosti vám ukážu. Jste si všimli, tak jsem to pin null, to znamená, že vy jako uživatel ještě si můžete některá ta pole připnout nahoru. Takže já si připnu nahoru pole priorita.
Tyto pole jsem si přepl. Proč to skáče? Tak. Takže i když mám tady nějaké pořadí, ono si to pamatuje, že já jsem si připl nahoru tady pole priorita, protože asi mě zajímá. Tak. Co ještě, když se tady podíváte, nahoře na zobrazení toho tiketu jsou 3 tečky, tak no, to možná necháme. Pardon, teďka chvílečku, že jsem se ten trošku zasekl, to necháme na jinou část. Takže tohleto můžete dělat s tiketem. A z políčky, a o tom jsme se bavili už minule, že tady máme nějaké menu. Jsme schopni nějaká ta pole pinnout. Tak. A větší podrobnosti si řekneme potom, jak už jsem říkal, tak k nastavení nebo konfiguraci projektu. Takže já to shrnu úplně jednoduše a teďka ještě rychleji než to samotné shrnutí. Jste schopni si definovat, jaká pole, kromě teda některých systémových, přes třeba summary musí být vždycky, jste schopni si definovat, jaká pole budou vidět na tiketu, jaká pole budou vidět při editaci, jaká pole budou vidět při view a jaká pole potřebujete zadat při createu. Budeme potom rozvíjet dál, že některá pole mohou být povinná, nepovinná a tak dále. Některá pole se mohou setovat při transakcích. Není teďka podstatné. Na to rychlé, takové, když vám někdo řekne, hele, prosím tě admine, chybí mě tady políčko, jo, vyrobíme ho, hnedka ho tam strčíme. Tak se to dá takhle rychle, aniž byste přemýšleli, jakou mají spojitost ty konfigurační schémata s některými jinými věcmi, tak můžete to dělat. To přidávání. Tak. Já už jsem to trošku načal, je to time tracking, to jsme si ukázali. Pokud budete chtít odhadovat a logovat na ticket, to znamená, že budete mít nějaký úkol a vy dejme tomu, že těm řešitelům na to dáte třeba 10 hodin, nebo ti řešitelé si to sami odhadnou, že je to 10 hodin, tak potom pro nějaké další plánování, abyste mohli plánovat, porovnávat zalogovaný čas s odhadnutým, kolik ještě zbývá do různých reportů, tak se musí na ten ticket přidat pole time tracking. Ještě jednou ukážu, musíte mít potom práva na ten čas. Takže, když půjdeme do nastavení projektu a půjdeme zase do screens, my jsme to už udělali předtím a pokud určitě to chceme na createu a samozřejmě chceme to i na view a edit, tak pole, která se starají, nebo pole, které se stará o odhadnutí času, zalogování času, zobrazení tady těchto věcí, kolik ještě zbývá, tak se nazývá time tracking, takže vy si musíte přidat pole time tracking. Tady máme na view a na createu. Tak. A jak to funguje? Tady si to klipne. Tak. Tady už jsem to snad někde na nějaký ten ticket dával, že jsem to odhadoval na 6 hodin, ale uděláme si to znovu. Vytvoříme si úkol. Odhad. Tak. Original estimate dáme 2 dny. A remaining estimate se nám dopočítá, že budou 2 dny. Tak, když půjdu na detail, tak potom tady vidím, že jsem nemusel ukazovat všechny, potom tady vpravo vidím, že time tracking, takže zbývají mě ještě 2 dny, jako remaining, a original estimate znamená, že ten čas, který jsem tam zadal, že jak dlouho se na tom bude pracovat, jak dlouho to bude trvat, je 2 dny. Tak, teďka já, když na ten ticket zaloguju a řeknu, že jsem prací strávil 5 hodin, mám tady celou řadu možností, co s tím potom udělat. Tak, když tam nechám jenom time spent,
tak on mě automaticky ta Jira dopočítá time remaining, to znamená od toho času, který ještě zbývá teď, to jsou 2 dny remaining, odpočítá 5 hodin a dopočítá čas time remaining. Samozřejmě, že já si ho můžu i přepsat, když bych se spletl, nebo už toho času zbývá míň z jakéhokoliv důvodu, tak já si ho tady přepíšu a dám jenom 1 den, že mě zbývá, takže můžu upravit to, kolik mě zbývá, nebo to nechat automaticky dopočítat. Tady potom říkám, na kdy ho loguju těch 5 hodin, takže je to na 10.11. na 10.50 a můžu napsat nějaký koment logování. Komentář k logu. Tak, zaloguju. A vidíte, že se mě na tom tiketu pohlo, že je 5 hodin zalogovaných a zbývá nám jeden den, ještě nám jako kdyby zbývá. Tak, tady dole, když se podíváte do záložky, ukazovali jsme si minulé jedna ze záložek je worklog, když na ní klikneme, tak uvidíme veškeré zalogované worklogy. Takže Petr Kučera zalogoval 5 hodin s komentářem k logu. Pokud máte práva, můžete editovat a můžete deletovat. Tak, proč jsem mluvil ještě o právech, když půjdete do Project Settings, na záložku, jsem byl rychlejší, na záložku Permissions, tak zde máme právo tady Time Tracking Permission, celá sada práv. A zde musíte mít teda právo Work on Issues, to je práce na tiketech, jinak nemůžete zalogovat. Prostě právo, abyste mohli zalogovat, tak právo pro zalogování je Work on Issues. Takže musíte být v nějaké roli, které má tohleto právo. Já samozřejmě tady ty práva mám pro jakéhokoliv zalogovaného uživatele, takže je to tady v pořádku, ale jenom abyste o tom věděli. Tak, to jsou teda práva. Takže tohleto úplně jednoduše, když bych shrnul, tak pokud chcete uplatňovat na úkolech time tracking, neboli odhad práce, logování práce a tak dále, tak musíte mít na fieldech políčko time tracking. To políčko time tracking vám dává možnost zadat original estimate, tedy odhad, dává vám při logování odečítá čas a ukazuje, jaký čas prostě ještě zbývá od toho původního odhadu. Já jsem teda dám třeba, ať to vidíme, 1 den. Zatím nebylo nic zalogováno, takže nám zbývá 1 den remaining. Potom, když zaloguju třeba 4 hodiny, nechám automaticky dopočítat, tak mám zalogované 4 hodiny. Vidím, že 4 hodiny zbývají, protože original estimate byl 1 den. Takže takovým způsobem se pracuje s logováním, s jednoduchým logováním. A pak samozřejmě už se s tím dá pracovat dál v nějakých reportech. Mám pocit, že to tady někde možná ukazuje něco ve statistikách. Vidíme. Tak ne, ve statistikách ne, tak to jsem se spletl, to je pouze reportech, ale no, dá se to potom použít v různých reportech, o čem budeme hovořit potom dál.